co se teda hodně projevuje v tom, jak to manažerské účetnictví, nebo vůbec, jak ta finanční funkce v organizaci, neboli to, jak je vykonáváno to řízení financí, ve firmě závisí. Ono, tohle vás asi nepřekvapí, že jo? Křížů potoka, jo. Finanční řízení a kultura organizace. Neboli v každé té nějaké kultuře to bude vypadat trochu jinak. Budou tam na to lidi koukat trochu jinak. Já vám vlastně nebudu vysvětlovat, jo? To asi rozumíte, pamatujete, že jo? Křížů potoka, rozhodování subjektivní, objektivní, nebo osobní, úkolové. A tady ta hierarchie, do jaké míry firmy a firma centralizovaná, hierarchická, nebo naopak rovnostářská. A pak jsou tam ty čtyři typy, které znáte. A takže to vysvětlovat nebudeme. Ale zkuste tak jako keby zamyslet se a zkusme urobit pro každou z těch kultur typických a nějaký obrázok toho, jak tam asi vypadá finančák. Zkuste si to představit tak jako plasticky. Co je to za člověka? Buď to finančák, nebo to finanční oddělení, co dělá, jak se s nima domluvíte, na čem si dávají záležet, co je pro ně podstatný. No, zkuste teda. Rodina je to subjektivní a hodně hierarchické. Rozhoduje se subjektivně a je to hodně hierarchické. Jak tam bude vypadat finančák v takové kultuře? Babiš, nevím. Nosič dat. Taťkovi, jo. Taťkovi, nosič dat, který nosí něco taťkovi. Jak dalece budou ty data veřejný v té firmě? Jenom pro taťku, ano. No pozor, já možná jako Honza není, co by se mohlo stát, že ten jako kdyby finančák tomu taťkovi přestane nosit úplně přesná data. Proč se to může stát? Může se to stát. Cože? Roberte? No. Ale nebo naopak ten taťka prostě si myslí, že to je nějaký účetní a toho nezajímá a on se řídí jenom tím. Tak. Jo. Může to být tak, že finančáky v roli mamky. Znamená, že si hraje se stejná hračkama, mamka se stará o ekonomii domácnosti a je to plně její důvod, tak jej bezmizně věří. No, může to tak být, ale tam je důležité hlavně ten průser, který tam je největší, nebo průser, no, to je průser dlouhodobě, že vlastně reálnou informaci o tom, jak firma vypadá nakonec, má v nejlepším případě jenom ten taťka. Jo? Nebo to je jediný, který má jako v hlavě to všechno. Jo? A teď jako otázka, jak se rozhodují ti ostatní. Jak se rozhodují ostatní v té kultuře? No to ta taťka řekne, jo? Neboli finanční informace jsou tajné. Jo? A teda ještě navíc velmi často to končí tady. Jo? Jo, že prostě jako taťku to víceméně nezajímá moc. Ne všude, jo. To je takových jako fakt extrémní taťkovské kultura. Taťku to už ani moc nezajímá, on se rozhoduje podle toho, co si myslí, že je nejlepší pro firmu. Jestli to tak naozaj je, to je velmi otázné. Cože? No a hlavně to tajnůřkářství je jako keby asi nejvíc viditelným jako keby příznakem té kultury. Jak to bude vypadat v Eiffelovce, takový finančák nebo finanční oddělení? Jak tam? Bude pevněná struktura, to bude, se všema, všechno. Tak, s těma, kdo má oprávnění, neboli každý z nás dostane jiná data, nebo jiné informace, jo, protože tak. Já jsem tady manažer páté úrovně a mám informace o tom, co je pode mnou. Co se děje nade mnou, do toho mi nic není. Ano. Jo. Neboli, jako tam vypadá, každý dostane nějaká data. Jo? přesně určená podle toho, co se myslí, že by ten člověk měl vědět, obvykle velmi strukturovaně, to říkal Michal, neboli ve firmě se vyhotovuje mnoho reportů a každý jiný, teda ještě navíc. V tom extrémnom jako keby poňatí. Tak a manažer páté úrovně prostě dostane nějaký report, protože on ho potřebuje pro rozhodování. Jako tam se předpokládá, že on bude rozhodovat na základě nějakých si pevných, tvrdých dat. Jo. A jako to má nevýhodu, tohle všechno? Nedají se porovnávat informace, nebo nedá se dělat. To, co je na rozmezí, dejme tomu z dalších skupin nebo tak, tak se vyhodnocuje. No. Jo. No těžko se nám bude spolupracovat, když má jedné informace, já mám jiné informace, jo. Tak jako tohle už samo o sobě bude těžko. Jo. A ani se nepředpokládá, že je budeme sdílet nakonec. Jo. Já se vlastně snažím maximalizovat ten svůj kousek, abych jaksi měl splněno, a že tím budu třeba někomu i škodit, možná ani nevím. Jo. Ale jako ty informace jsou tam veřejné ve smyslu toho, že na co máte oprávnění, tak ty informace má k dispozici. Jo. Jak to bude v řízené střele? Data budou asi strukturované na objektivní přístup, pokud možno všichni dělat. No. Jo. Budou mít... K tomu se hodí vůči čemu? Vůči výsledku. No. Vůči výsledku. Neboli, když já přijdu, jako já v týžené střele za Tondou, jako za mojím finančákom a řeknu, že já potřebuju tohle, tak Tonda mi ty informace rád dá, protože jednak bude věřit, že asi jsme v kultuře střely, jo? Že ho nepodrazím. A druhá kom bude předpokládat, že já to potřebuju, abychom my došli tam, kam potřebujeme dojít. Jo? Tam je to mnohem víc samoobsluha. No. Jo? Že potřebuju, dostanu. Jo. Jako nepředpokládá se, že na někoho natlačím ty data, jako nějaké asi, jo, jako nějaký. Ale když ji bude potřebovat, tak ji vždycky dostanu. Jo? Ve struktuře, která se mi bude, jako keby, kterou dokážu zpracovat. No, tak si představte finančáka v tom inkubátoru. Jo. Tak to je taková jako crazy partička nějakých kreativců, který čísla vlastně vůbec nezajímají, protože oni tam jsou proto, aby se seberealizovali a ještě si to užili. Případně, to ještě... No. A co tam dělá ten finančák? Vytváří čísla, nebo je nechce. No. Finančák tak jako maximálně, když to je aspoň trošku nastavený, tak mu aspoň dají ten červený praporek, jo. Že když už jako, hele pozor, konec mejdanu, teď byste taky měli začít pracovat nebo brzo zavírat. To jsou ty jednotlivý typy, a teď si to představte, že vlastně říká se, že finančák to je nějaká profese, že to je člověk, který má nějakou odbornost, tak si zkuste představit, že teda člověk, který 15 let pracoval velmi dobře v rodině, má dobrý reference, všichni s ním byli spokojení a přejde vám někam do řízený střely. Co se stane? Co se tam bude dít? No narazí, ano, ale jak to bude vypadat? No tak bude nosit, komu bude nosit informace? Šéfovi, že jo? Co bude šéf říkat? No. To přece nemůžu. To by byl malér. Přece to nemůžu jen tak pustit do luftu. Když za ním ostatní přijdou a budou chtít nějakou informaci, buď to nejde, nebo musím se zeptat šéfa, jo, jestli to je možné. No. Jako jinak řečeno, to moc fungovat nebude dlouhodobě teda, jo. No. A to je úplně stejné téma, jak projdete z kterékoliv kultury, jo. A to jsme taky tedy měli firmu Kultury Rodina, celkem oprávněné, obsluhovali takovej malej výklenek trhu. Zhodou okolností dodávali takové nějaké kafeautomaty a starali se o nich. Jo. Kultura Rodina, jo. A teď tady byl ten kluk a konečně se nám to podařilo. Já mám nového finančáka, ten nám bude říkat, jak to naozaj je. Přišel s Philip Morris. Jo. Kultury Rajfelovka, ale jakože striktní, jako hodně. Jo. Za 3 měsíce tam nebyl ten finančák, jo. Protože jednoducho on zrazu potřeboval, to bylo také zajímavé tím, že jsme to viděli v přímém přenosu, jo. On na 3. soustředění přišel s tím, že přijal finančáka a na 5. ho už neměl. A důvod je, že on stále tady rozdával nějaké papíry a od všech chtěl strukturovaně, aby mu říkali, co má, jako keby, jaké data mají, jako keby, on jim říkal, jaké data sbírá. a oni mi nikdo nechcel dát, takže v kuse byly konflikty, no logicky prostě. To nešlo. Jo. Ale bylo to hezké, jak to bylo v tom přímém přenosu, jsme to viděli. A my jsme mu to říkali, jo s Philip Morrisem to bude zajímavé. A bylo. No. Neboli jako, že ta finanční funkce, jako ono často je představa, to, ono to trocha vychovává ta vysoká škola ekonomická u nás. Jakože ten finančák je prostě ten cifršpion, který je tam od toho, aby ostatní dodával data, strukturované a nevím co všechno. Ano, v kultuře Eiffelovka by to tak mohlo být. No ale jako pozor, firem s kulturou Eiffelovka dneska už mnoho není.